Pionýrská organizace připravila poutavé zimní závody. Jana chodí s Alešem, ale zdá se, že rozchodu s Michalem lituje. Učitelka Hajská je v pracovní neschopnosti. Blíží se Vánoce a schánění dárků. Doktor Oliva dostává malou pozornost od Olgy Brechtové. Jokl se snaží dokázat Michalovi, že Joklová na výchovu syna nestačí. Jitka žárlí na přátelství Luboše a Aleny a Barča, která by pro ní udělala všechno, vymyslí pomstu. Luboš vybírá peníze na vánoční besídku a dárek Lamačovi. Děvčata mu je odcizí. Jana hledá cestu ke smíření s Michalem. V internátě se dozvídá, že se Michal odstěhoval. Desku, kterou mu koupila k Vánocům, věnuje kolegyni Božetichové. Nazdár, kam se šineš? Pro kapra. To jsem rád, že nebudu mrznout sám. Je, děláš chubu. Vyhodili mě z tepla domova, protože stroj je stromek a prcek se jim tam plete. Prej by měl zkažený Vánoce, kdyby jim vlez do pokoje. Ale že já mám posváteční náladí, když musím stát mrňou sem dvě fronty, to je jim fuk. Proč jdeš? Ale ještě jdu pro salá. Pro salá? Hele, tak já ti ho vezmu. Já jdu za mámou. Ovšem, nepotkat tě, byl bych smutný jako želva. Nechceš se ještě zavozit? Už radši ne. Jsem ráda, že jsem se zbavila našeho Petrika. Zírá doma na pohádky. Je, hele! Den! Nazdar! Moment, on zase stojí vzadu. Ale paninko, podívejte se, jak my pracujeme, aby se rodiče měli dobře. To je dneska mládež, co? Zlatá paninko, koukněte se na to, jak se starám. Koukněte se na moje mozoule. Ludečku, dítě moje zlatý. Budem umírat kapříka, jo? Budem? No. A ta holka, tady stejně prosala. Je, Baro! Hele, vem mi moju lézu. A mějte celát. Jo, já ti koupím kapra, jak chceš velkýho. No tak do 2 kg. Dobře. Barčo, počkej. Co je? Stříkli na tebe šupiny. Hele, pro štěstí. Ukáž. Tohle si vemu já. Co je jí? Není zabouchnutá? Myslíš do mě? No, já se obávám, že ten šťastný jsem já. Tak.
Honza přijel! Nazdár! Hop! Ah. Nazdár! Ty klinouku! Čau, ty stará vojno! Pojď za mamou! Tak co, jak se máš? Co to máš? Se mnou! Zrovna o půl noci říkám ženským, tak doteďka jsem doufala, že ho pustějí domů a nic. Tom Majerka stála pro poslední poštu na stole a vyhodí ten lístek od tebe. Ježe, ty můj kruku, kdybych neměla noční, tak jsem se dověděla, že přijedeš až pod tým odjezdu. Je to žlutá cihla. Ahoj. Tak je rodinka zase pohromadě. Ničemu se nediv. Táta staví krb? Ne. Jo. Jiný rodiny mají tuhle dobu v pokoji stromek a těší se na poklidný vánoční večer. My tam máme necky s Maltou. Jestli mě pomlouvá, má pravdu. Jako vždycky. Ahoj. Ahoj. Pojďte se podívat na krb. Zázrak. Tak a teď přijde to velký překvapení. Pozor. Pozor. Hop! Je. Yeah. No, Jindro. A co tomu říkáš? Je to ošklivý. A víš, že mi to lezli kluci až z Itálie? My jsme vždycky na lustr dávali jmelí a šišky. A tyhle zvonky, že jo? Jenže já si hold potrpím na něco jiného. Ptal ses mě, jestli se mi to líbí. Nebudu přeci říkat, že jo, když podle mě je to atrapa. Žádný Vánoce. Jolanko, jak se ti to líbí? No, já musím vyšít háčky, tati. Chceš? Ten tvůj synáček mi začíná jít pěkně na nervy. On mě má snad za blbce. Ale prosím tě. Vy jste se nějak chytli? Ještě moc malý, aby si na mě vyskakoval cucák jeden. Je v tom Jankovitém věku. Ten ani neví, co chce, co dělá. Jenom omlouvej. To je zajímavý, že pro mě tolik pochopení nemáš. Tak Miloško. Ty náhodou ví moc dobře, co chce. Abych vypadl. To není pravda. Ale jo, jo. Jsem si myslel, že tady spolu budeme žít. Ale ne za každou cenu. To teda nemusí. Já ne. To neříkám. Ne. Ty víš, jak tě mám ráda. A děti tě taky... Jolanka snad. Víš, co by mu prospěl? Internát. Velký je už dost. Aspoň by si přestal myslet, že se všechno musí točit kolem něj. Možná... Že jo, ale to není možný. Přihlášky už mají odevzdaný, víš, tak... Když se chce, tak se dá zařídit všechno. A místa tu taky moc není. Prosím tě, dvoupokoják. Co kdybychom se chtěli vzít? A měli malý. Co se tak koukáš? No co? Ještě nejsi tak stará. A nelíbil bych se ti jako tatínek? Co? No a co potom s klukem? Za chvilku bude dospělej. Bude mu to tady taky malý. Se tu navzájem pokoušeme.
No a kdo to odnese? No ty. Ty, Marie, protože... Já bych opravdu odešel. Víš, musí to být trošku tak, jak jsem si to představoval já. Já bych. No, to není. No je. Víš, ale Jindra se chová tak, jako kdyby ty si už neměla na nic žádný právo. Já do něj dávám vařený celer. Tak co? Jak jste daleko? Jde to. Hezký, viď? No. Jolanko, běž teď slepovat do kuchyně cukroví. A maminko, mohla bych si nějaký vzít, když se rozdrobí. Když se rozdrobí, tak jo. Já můžu slepovat cukroví. Jindro. Pojď si sednout. Slyšíš? Proč se s Milošem pořád hádáte? Jeho to strašně mrzí. Teď musíš uznat, že se mnou o vás stará. Pomáhá mi. Jak se stará? Jak ti pomáhá? No už tím, že je tady s námi. Že tady žije. Tomu to ještě nemůžeš rozumět. Ne, já vím, že jsi chytrý kluk, ale... Víš, ono je hrozně smutný. Bejt sama. A my nejsme nic, mami, jo? To jsem čekala, že mi řekneš. Jenomže vy jednou stejně odejdete. A koho já si najdu, až... budu stará. Jindro, mohl bys ho mít trochu rád, aspoň kvůli mně. Ty víš, jak mi na tom záleží, aby jsme spolu nějak hezky žili. Nemohl bys mu říkat táto, ty Jolanka už... Pro něj by to byl ten nejhezčí dárek Vánocu. Není to žádný můj táta. A
Tohle snad ani nebudu moc říkat klukům, čověče. Já přijedu domů na dovolenou a dělám rajony. Řeknu, že takovou blbost jsem si mohl vymyslet jenom já. Promiňte, sportovci, starému otci, ale kdybych nemusel vzít ten dložák, tak držte jsem tady... mě! To pak je. Vždyť ses o něj drál. Jak to drál? Přece nenechám avizera prosit jako kluka. Víš, co je teď vypravený plaků? Stejně mě přemlouval půl hodiny. No moc ho huba nebolela. Ještě si nevypil kafe a už si byl jeho. Za náma bydle ještě dva strojvedoucí. To nedávej, tam je to vytřený. Že se nestydíš, kluk ti přijel mimořádným vlakem. Tak už se nehádejte, já vím, že nám to tady chcete udělat hezky. No ale... jasně, rodiče, veď já tu podlahu vlastně šuruju rád, že jo, tak o co jde, no. Když já jsem se tak těšila, jak to tady budeme mít načančaný. Ten si zas myslí, že dráha bez něho spadne. Ne. Chlapci, to maminka si myslela, že když nebude mít naklizeno, spadnou Vánoce, viď? Ale nespadnou, budou úplně zvláštní a s ohníčkem. Jenže já bych si přála, aby jednou nebyli zvláštní. Kam jdeš? Já jsem myslel, že se popovídáme. Popovídáme, a o čem? No, třeba o holkách. Je o holkách, jo. Tak v tom případě jsem nepřítelem slov a přítel činů. No tak, mami, já ti to teda řeknu. Já jdu požádat o Hančinu ruku. Budeš to nějak hopem? Co všechno chceš ještě stihnout za ty 3 dny? Svatbu ještě ne, neboj se. Ty, mami, nebylo by tam něco, co bych mohl dát jako prezent Hančiným rodičům? Tak ten největší uvidějí, jen se zjevíš ve dveřích. Tak toho. Vy uděláte šaškárnu i z manželství. No, taky jsme tvoje děti, ne? A my tak pá. Prosím tě, můžu jim vzít ne? Med? Ano, med. To není žádný dárek. Jo, ale je to krásný symbol. Jako, že s ním bude mít medový život? No, ne, jako, že jim plácáme kolem huby. Ale víš co, jo, ty. Kluci. Anka je nastydlá, ty chytrej. Že si teda pospíší víc než ty. To jsem si nemyslela. Je proti tobě cucák. Maminko, já se půjdu trošku projít. Jako každý rok to bude dobou, viď? Ahoj. Jo, ten med. Já tu baru. Pozor! Povídám ti, že si to líbit nenecháš. Do 14 dnů po obdržení rozsudku se můžeš odvolat. No tak, ukáž. Prosím tě. Já ho podržím. Musíš o tom mluvit. Zrovna teď? Počkej. Pepíku, počkej. Musím o tom mluvit, protože to musíš podat po svátcích, jinak prošvihneš hůdu. Pepíku, nebo no tak. Tak dělej. Tak držím. Karlíku, nestalo se. Běž pryč, běž. Ukáž. Pořádu mě vandruješ. Ukáž. Ne, počkej. Pojď. Já mám přeražení prsty. Ale přeražení prsty, to... Ne, dobrý, ne. To máš ale to máš jenom bodře. Ale já umím odřený. Barčo! Až na kos. Barčo! Septolex! Honem! Ne, Septolex! Ale ty to pálí, prosím. Utíkej. Ale pálí, že se nestydíš. Když teďko budu Pepíkovi stříkat odřeniny, tak bude ječet, že táta taky řve, no. Ať mě sleze net. Ale nesleze ti nic, prosím tě. Ale prosím tě. Tati, koukej, mě se myslí na něco hezkýho. No, už to bude. Děti, sebejte toho kapra. To snad není pravda. Já jsem myslel, že tu potvoru přineseš nabitou, výslovně jsem to řekl. A ne, že přineseš takovýho čilouše. Tatínku, já za to nemůžu. Toho kupovali kluci.
Petiku, přijeli jsme oba. Jaký kluci? Naši třídy. Oni byli na řadě. Doufám, že ne Oliva. Ne, s tím nemluvím. A žádný odvolávání nebude. Marčo, zmys. Stejně. Odvolat se musíš, víš? Ale... Pepiku, zmizni. No, honem, honem. Teď víš, že Barunka... Nemávej mi tady s Bárou. Stejně jsi mě do té nemožné smlouvy se školou vmanipulovala ty. A kdyby to bylo aspoň za peníze, ale bylo zámožno. Tak jsi mě tam aspoň honila v pracovní době. Abych to měl z krku, aby byl čas na něco lukrativního. Ano, Karle. Nebo soud. Zase kvůli Báře. No ano, Jančelas, že by jí do posudku napsali o mě něco nelichotivýho, když by mi v práci vylili perka. Ona by se nedostala na ty její kadeřnický studie. Mohl jsem mít klid. Mohl jsem prásnout dveřma rovnou, když chtějí plejtvat odborníkama. Dobrýho elektrikáře vezmou všude. Příště mi řekneš, ať se kvůli Báře oběřím. Vy? Jenomže já už nehnu ani prstem. Pozor! Co jsi mi to udělala za báň? Nazdar, Michale! Ahoj. Ahoj, Milena. Ahoj, Michale. No tak ty už máš druhý. No, utíká to, utíká. Ahoj. No, co jsme koupili v obchodňáku. Jo tak, řekla jsem, že jsou moje. A zbaštěli ti to? Samo. Ty se máš. Hele, tak já taky řeknu, že jsem je dostala na večírku. Akorát, že jsem si nechala jako překvápko. Když tak mi to dosvědčíš, jo? Jo. Děkám. Hele, a co vaši? Co se děje u vás? U nás? No, Rodeo. Boj o šťastný a veselý Vánoce vrcholí. Jak se to jeví? Kuchyni na ruby a máma na větvi. A kde táta? Táta? Táta kvílí v domově důchodců. On je doma pořád? Ne, večer je doma. Tak čau. Ahoj. Nechceš napít? Třeba to žádný zvonění nebude.
smrti, mami, to je krása. No, maminko, děkuju. Tak potom jsem to užil. To jsem ráda. Já taky děkuju. No. Jak budu zvonět? Filipe. Filipe. Mám ceny. Líbí se ti? No. Tak ukáž, no. Předvej se. Ukáž přehlídka. Podívej se, málo, to je kočka, no musím říct, ty tomu kožíšku vyloženě slušíš. Že mi ho někdy půjčí. No, už je to tady. To ve škole vypadá na vyznamenání. Děkuju. Sedí se v něm pěkně. Děkuju. No, jenom volám tomu chybí, no. Víte? Líbí se ti? Ale aby ti byli dobře. Ale jo. Tatínek tady má ne. Takovou hromadu. Já jsem musel být hodný. Děkuju. Luboš! Mami, tati, a kdy já dostanu kožíšek? Pořád ještě rosteš. Ale... No. Máš tam nějaké nerozbalené dárky? Co to je? To je odhlek z večírku. Myslela jsem si, že mi to na opravdický Vánoce udělá větší radost. Díky, jo. Ebonky, jo. Zvláštní vychování ty tvoje holky nemají. Nechají tam cenovku. Tolik? Vždyť ti říkám, že se předhání, s kterou budu kamarádit. Tohle je od Barči. No kam jdeš? K sobě. Jdu poslouchat jinou muziku. Já tady ještě něco mám. Co to je? To je krása. Děkuju. Luboši. Ještě si tam něco mami zapomněla. To je ráda. Co to je, to je pro mě? To je krása. Tak od koho mám tuhle nádheru? Ode mě, to je než, ušel jsem ji sám i vyspal. To je vidět. Luboši. Nehod, nezlob ho. Cumruška Bršková jí přišla jenom uši, padaly jí. Ta je hezká. Jirko, ty jsi ten nejšikovnější kluk na světě. Nechte si hvězdné galaxie a čtvrté rozměry. Já dal bych víc za hrst plavých vlasů, kdybych je směl vzít do dlaní. Ukáž. No tak. Já dal bych více za hrst plavých vlasů, kdybych je směl vzít do dlaní. Od Luboše. Křeček taky dostal dárek. Všichni ode mě. No ta je ale pěkná, ta se mu bude líbit. No mě taky, běž tím. Ale mě dal taky něco? Ano. A co? Knížku o akvaristice. Ale napěstuje rybičky. Také s věnováním? Ne. Se tváříš tak nešťastně. Jitko.
tě mají rádi. Podívej. No tak nebreč. Vždyť je to krásné být zamilovaná. Víš, penězi. A navíc ztracenými si člověk nemá kazit život. O peníze mi nejde. Víš o to, že jsem se v někom strašně splet. Já bych to o žádným ve třídě neřekl. A teďka budu pořád vědět, že to byl někdo od nás. Já nevím kdo. A ty jsi to Karfíkovi neřekl? Byl mi blbý kazit večírek. Jemu taky. Byl takovej... Byl s náma rád. Po prázdninách táta zajde do školy. Nemysli už na to. Tak co vy tady, spiklenci? Víte co? Právě jsme se domlouvali s Jirkou, Vytírka, že bychom mohli vyrazit na hory. Je tam spousta sněhu, tak... Jak to, že jsi byl nahoře? No, my jsme tam zajišťovali ubytování pro jednoho právníka. A kdo řídil? No právě, že já, navigovala Brechtová, naše soudkyně. Viď? A nebála se, že zapadnete? Bála. Ale já jsem se bál víc. No nic, tak zítra vyrazíme, ne? Jo, máme to pro nás. Hurá! Hurá! Chtěl jsem si vás jít na všechny dny, ale vaše máma si to nepřála. Vánoce na horách jsou nejbáječnější. Kdyby měla rozum, mohli jste jít s náma už na štědrý večer. Náhodou, my jsme měli báječný Vánoce, viď? Dostala jsem panu z vás sama a Jindra, ten dostal kalhoty a nový knížky. Počkej, až se podíváš pod náš stromeček. Měli jsme hezký stromek, tati. Akorát jsem chtěla navázat na něj ty červený jablíčka. Víš, jak jsme za chalupou sbírali. Proč si nám nějaký nepřivez? Ale letos ve sklepě všechny pomrzly, víš? Jinak bych samozřejmě. Děti, jestli pak jste si připravili nějaký dáreček pro tetu Danušku, co? Ne. To jsem si mohl myslet. Jolanko? Ano? Tamhle vzadu na okně mám balíček. Tak, ten jí dáte. Aby si nemyslela, že mám dva nevychovance. Nevím proč. Koupil si ho ty, tak jí ho dej sám. Nebudeme dělat žádný šaškárny. Aleť, jestli vás máma navádí, abyste mi pořád dělali takovýhle na schvály. Čemu by nás měla navádět? Já tě upozorňuji, že Danuška je moje žena. Ty se k ní budeš chovat slušně. Jestli vás vychovává takhle. Tak promiň, já jsem to tak nemyslel. Já jsem to... Jindro, já bych vás chtěl mít u sebe. Pořád. Budeš mít jiný děti. Ale proč? Já chci vás dva. No, Danuška to taky tak cítí. Podívej se, Jindro. Máma začala jiný život. Ona vám to neřekne, ale překážíte jí. No, fakt je ten, že je to dobrá ženská. A nezaslouží se, aby to všechno měla tak těžký. Tati, prosím tě, nech toho. Mě přece nemusíš povídat, jaká maminka je. My jsme dobrý děti, aspoň to pořád říkáš. Maminka je taky dobrá.
Tak proč jsme nebyli dost dobrý pro tebe? Jen se neboj, u nás je to všecko prýma. No jo, ale mohlo by vám být líp, ne? Podívej se, měli byste kam jezdit. Máme auták, víc peněz. No já vím, ty jsi teď v takovým věku. Ale jsi dost velký na to, aby si pochopil, že to myslím upřímně, ne? Stromeček. Danuško, tohle ti přinesli děti. Jindro, kam jdeš? Zouce. Je, já si zapomněla Zou. Ale... to nevadí. Pojď sem. Tak, druhou. Tak. No co pak to máme pod stromečkem, co? Tak. Tak tady. Tady máš dárek ode mě. Jo. Tak pojď, musíme to rozbalit rychle. A... a ty taky, ode mě. Děkuju. Jo, to je krásné. Líbí se ti to? To ti upletla Danuška, víš? No ty budeš parádnice. Dej tátovi kusu. Ještě jednu. No, co ty, Jindro? Co ty nám povíš? Děkuju. No, a teď, děti, ještě jedno překvapení, pozor. Aha, to je co? A tady? Je, tati, nezmrzli. Tyhle jsem myslela. No, tak si vem. Vem si. My jsme jednu líčku měli dobře přikrytou. Tak jsme vám ji nechali a pro vás až na teď. Víď, Danuško. Ty nás normálně přejdeš! Tady dole je to nebezpečný, musíte na sebe dávat pozor. Musíte rychle uskakovat, pane Androlí. Co se nemůžu ještě poskakovat, to tady ten líp, ty. Pojď, Luděčku. No, tady to klouže, podívej se. Pojď, no! Ježišmarja, pojď, no jo. Já vám půjčím pekáč, jo. Nebolí na něm zadnice, chcete? Děti, děkuju ti, pojď, no jo, podívej se, děti, no.
jsi tady! Ahoj! Nazdár! Ne, já tím platom, to si nestačím na ně. Jdem. Tady Jitko, já padám. Jak tě tak pozoruju, tak se na něj furt ucluješ. Prosím tě, to nechápeš? Nesmí na nás přijde poznat, že proti němu už to máme. Máme hlavu. Co mi chce světa? Člověče, to nemůžeš dát pozor. Nemusíš, že trénuju. Ahoj, tati. Ahoj, tati. Ahoj. Danuško. Budeme si zaližovat, ne? Co pak můžu? Vařím jako pominutá. No říkala jsem jim, aby umyli nádobí. Podívej se, kde jsou. No jo. To víš, přijeli jsem na chalupu na chvilku. Chtějí si zajezdit. A já ne. Ale ona si klidně jde se šamstrem na rekreaci. Když mi to kluk povídal, měl si vidět, jak mě sledoval, jestli budu mít vztek. Danuško, oni ti zítra pomůžou, já jim to řeknu. Dej mi to. Jo. Ty jo, ty určitě. Staráš se jenom o to, aby se měl jako ve vatičce a já tady dělám otroka. Danuško. Taky si nemusela dávat ten dárek. A když nám dala knížky a bombony a rukavice, tak co by ne? Hezký, viď? Myslet si o ní můžeme, co chceme, že jo? Můžem k tobě? Pojď. Jo? Už máš ohřátej pelíšek, mě hrozně zebou nohy. Vypadnám se na ní, že jo? A jestli chceš, tak já si je sundám. Tak, a je to. Jo, taky jsem ti chtěla říct, to jsi jim nemohl dát pár jablek? Mám si koukat, jak na mě dělá v obličeje? Nikdo nedělá v obličeje. Ale jo, ty to dobře víš. Ty si myslíš, že když se pak usměješ, tak že se to vyžehlí, jako kdyby se nic nedělo. Jenom se podívám jinam, už se na sebe šklebí oba dva. No, to víš, na ně se musí pomalu, no. Parky to mech. Padavek a vypadáme. Podívej se, sama si říkala, vzpomeň si na to, Aniňo, Aniňo. No jo, tak když ti to tady všechno patří, jenomže jsem tím nemyslela jablka. Danuško, ale stejně bys ty děti mohla brát víc jako moje, a ne děti mý ženy. Ne, já myslím tím bývalý ženy, víš. Taky jsem měla řeč s Jindrou. Jsem mu říkala, Jindro, co pořád proti mě máš. My jsme se s tatínkem našli, když byl nešťastný a vzali jsme se z lásky. No a co ti říkal? Do jisté doby mluvil tatínek docela jinak. A pak říkal to, co vy. Ríšo, to snad není možný. Teď já si to nezasloužím. Já jsem s těma chtěla být kamarádka. A to si ten Bůh nesmí dovolit, rozumíš? Nesmí. Danuško. Podívej se na mě. Já ti slibuju, že si s ním promluvím, já si to s ním vyřídím. Nech ho. Miláčku, jenom prosím tě, kdyby se mnou nemluvil jako s holkou ze třídy.
Vždyť jsem víc jako 10 let starší, tak. No tak, broučku, no. Podívej se na Ryšánka, no. Lásko. Pojď se. Ty s nima zkusíš, viď? Broučku. Že jsem tvůj miláček, viď? Jedinej miláček. Jedinej miláček. Jedinej. Jedinej milovaný miláček. Michale, přišla ti pošta. Děkuju. Kdo je to Jana? To je ta jedna od nás. A ten je? To je Jindra, to je můj žák. Podívej, no, už tady má hrubku. Silvestr, Silvestr, tvrdý I, no. Dobrý příští rok ti přeje Jana. Mami. Snad nechceš hořet. Stojí ti ta Jana vůbec za to? Já nevím, no. My jsme spolu chodili, tak... Jseš jako vypučenej. Mami... Proč mi asi píše? Třeba tě potřebuje. Lidi nepíšou jenom tak. Mami, já nemůžu počkat na tátu, až se vrátí z túry. Ujel by mi vlák. Nějak mu to vysvětli. Tak jeď. A dík. Jana není doma. Vzala pár děcek, co jsou o prázdninách v družině a jela s nimi nahoru. Vyškemrala pro ně ubytování v podnikové chatě textilami, tak kdybyste chtěl. Ne, to děkuju. Naschledanou a nezlobte se, že jsem utravoval. Ale ne, naschledanou. Za lístek. Není záč. To dostal k Vánocům? Už loni, ale segra dostala pekáč. A mám mě chce dát do Mostu, do učiliště. Počkej, když jste si přece napsali Lias. A do Mostu to máš přes 100 kilometrů. A nechceš, abych zašel k vám promluvit s maminkou? No. Nejdřív jsem myslel, že byste třeba měl, na vás dá. Ale já bych vám nepsal, kdybych věděl, že kvůli tomu přijedete. No, já jsem si přijel pořádně zaližovat, protože až začne škola, tak se nahoru nedostanu. A to čekáte na autobus? No. Do Pilinkova? Tak to byste tady zmrznul, právě vám ujel.
No jo, no. Tak to já si musím vzít taxika. Ale co byste utrácel za taxíka? Máte malý plat? Taky kdybyste ho teďka sehnal. Víte co, já vám kousek pomůžu. No dobře, no. Ne, počkej, ty si vezmu. Jo, dobře, tak je. A nemyslíš, kdybych za ní zašel já, že by uznala, že je to pro tebe výhodnější, ten Lias? No, já jsem si pak řekl, že by to stejně bylo zbytečný. Protože Haub by zase vykládal, že kluci, co byli do vojny doma, pak na vojně hrozně zkusej a to je zbytečný. A, no a co chceš vlastně ty? Nevím. Možná, že právě to, co nikdy nemůže bejt. Půjdu do Mostu, jestli to ještě jde. Bude to nějak zařídit? No, já se zeptám. Tak dobře, no. Pozor. <Yeah. laughs> No, a jsem doma. Tak děkuju. Není zač. Nechceš se mnou zamávat novýmu roku? To nejde. Máma by se bála, kde jsem. Tak. Ať máš lepší známky jak loni. Hm? A vůbec, ať je všechno na lepší známky. Děkuju. Vám to taky přeju. Díky. Počkej! No. Já nemám hlad. Vem si to na cestu. Ale jen si to vem, mě by to stvrdlo, aspoň mi s tím pomůžeš. Děkuju. No, prosím. Je moc dobrý. Všechno nejlepší. No, no. Vy jste to nepřehnali. Mami, nemohla bys aspoň dneska tu pedagogiku vynechat? Ale. Domluvala jedna paní Malířovi. Prosím tě, podej mi to struhárno. Děkuju. A to perkinko ještě. A co je? Čekám, až budeš mít chvilku. Tak stalo se něco? Jenom to, že nebudeš babičkou. Co tak? Dáša auto přišla? Dáme to pryč. Právě, že jsem. Jinak bys z toho třeba dělal vědu. Takže nenormální je splodit dítě a nechat ho žít. Mám, já tě nepoznávám. Když jsem ti řekl, co jde, byla jsi na infarkt, že z tebe bude bábina. Co toho máš ve škole, doma, že se nebudeš mít kam vrtnout, hlídat, že nám nebudeš. Takže podmínkou, aby jste mohli mít malý, je, že se vám o ně budeme starat, ano? Nevíš kdy? Sami to nezvládneme, když chodíme do školy. Tak jsme si mysleli, že by bylo rozumnější, kdyby jsme... Prosím tě, mlč. Vůbec na mě nemluv. Mám totiž chuť dát ti pár facek. Se ví, že se vám o to nebudu starat, totiž většinou. Jak jste si to představovali? Když už je to tady, tak ať se to narodí, ale jen když to budeme mít jednoduchý, ano?
A když ne, když se nepostaráte, tak to prostě nemusíme mít. No vidíš! Buď ticha, když mluví máma. Ještě vůbec, proč má vlastně člověk rád svoje děti? Je v tom všecko to zlobení, trápení, strach, starosti. I ten těžký způsob, jak přicházejí na svět. Víš, když jsem tě začala mít nejvíc ráda? Asi jak jsem se narodil. Když jsem o tebe měla strach. Jak jsi měl zápal mozkových blany a celý noci proseděla u tvý postele. A nic na světě mi nebylo dost těžké, abych to pro tebe nedokázala udělat. Víš, ono, když je v životě všecko moc jednoduchý, tak si většinou ani neuvědomíš, jak je to vzácný. Promiň, mami. My jsme mysleli, že bychom vám byli na obtíž. Teda to taky. Nehledě na to, že už kupuju soupravičku a... Teda, mami, ty mi dáváš. Já tobě. Ty mě. Nechceš Dášu večer přivést? Letím pro ní. Pozdravuj Větrovcovi. Čau. Akorát? Teď. Tak. Na nové štěstí. A na zdraví. Na naše štěstí. A na naše zdraví. Šťastný a veselý. Na Silvestra si musí každý ťuknout, jinak by ten rok byl na draka. Tak. Co to posloucháte? No. A co to jíte? To je od maminky. Ale... Jak to jíte? Jak to jíte? Vy jste mě chtěl pozvat. Jo, no. Dneska by neměl být nikdo sám, vidíte. Na zdraví. Na zdraví. A víte co?
Tohle to vezmeme s sebou. Jo. Ne, tohle to tu nechte. V televizi je celkem veselý program. Tak já to vypnu. A zvlákáme se. Mám primisima domácí merunkovici. A ovárek a křeníček strohonej s jablíčkem a čočku, že se budete oblizovat. Umíte nějaký vtipy? Jo, několik. No tak pojďte. To jsem si teda nemyslel, že budeme nový rok začínat tak nepříjemnou záležitostí. Ticho! Tak ticho! Mezi námi je někdo, kdo sebral Olivovi peníze na předvánoční večírek. To, že se večírek konal, tak je jenom proto, že Luboš zaplatil všecko ze svého. To mi nevěděl. Měl si mi to říct Luboši hned. Nechtěl jsem, aby se to všechno pokazilo. Těšili jsme se, jak se dáme dárky. A bylo by to... No prosím tě, nejsi na hlavu. To se přece dalo vyšetřit. Přišli bychom na to, kdo to udělal, a potom bychom si to s ním vyřídili. No jasně. Posaď se, Adrlíku, posaď se. Říct si to mě, Luboši. Možná, že ten, kdo to udělal, tak to pokládal za originální způsob legrace. Peníze mi vrátil, ale takhle k tomu nenašel příležitost. Když jsme mu ji vlastně nedali. Pěkná legrace. Pěkně nemožný vtip. Je mi velice líto, že ten, kdo to udělal, neuvažoval o tom, že krádeží mohl zkazit večírek nám všem, nejen Lubošovi. Luboš sice večírek zachránil, protože o celé záležitosti hrdinsky pomlčel, ale my ji vyšetřit musíme. Už protože v tuto chvíli může každý z vás být tím zlodějem. Není to příjemný pocit, vidíte? Tohle přece musel viník předpokládat. A přesto já si myslím, že ať si to udělal kdokoliv, radost ti to stejně nepřineslo. Protože nikdo z vás není tak zkažený, aby se radoval z neštěstí jiného. Aby mu z toho, že šlape po kamarádství, po sebeúctě, nebylo nakonec zle. Myslím, že viník přes prázdniny hodně přemýšlel. A když za mnou dokáže přijít, zůstane to mezi námi. Jestli s tím souhlasíte. Já si totiž myslím, že teď je mu z nás všech nejhůř. A bude, dokud se nepřizná. Mlčením se trestá sám. Peníze vrátíme Lubošovi a budeme spolu vycházet zase tak dobře jako dřív. Ale čekat můžu jenom do zítřka. Velice nerad bych se obrátil na bezpečnost.